skončit jako třetí ročník memoriálu, ale od Janáčka nic nemůžu. Řekněme na ty problémy, které jsme v letošním roce měli, že jsme nevěděli ještě dva dní dopředu, jestli tento turnaj dokončíme, jestli ho uděláme nebo jestli ho přesuneme, což by bylo velice problematický. Tak nakonec se turnaj zdařil. Určitě jste vy jako hráči spokojení, počasí se jakž tak povedlo. Všechno dopadlo úplně dobře, důvod. Určitě tady bylo nové mužstvo, které přijelo z dalekého Lidskova, se určitě tady prezentovalo jako velice silný kolektiv. A jestli po prvním zápase Benčevi vyraženě jenom tak, jako to bylo teda dopadlo, že už to určitě zapomněl to a co. Nevrátil Ribery, jsou na vědě, tak jsou na vědě. Já bych si dovolil teda říct, že ten turnaj teda opravdu se povedl a určitě příští rok budeme pokračovat. Já bych teda vyhlásil výsledky, samozřejmě máme připraven výsledky všeho, to znamená čtvrté místo a stálý účastník Požehovice. Který pasoval gola průměrně každou 10. minutu.
čtvrté místě, sedmé místo Jordán Jiří, rozhodující v týmu hlasování, který mu přidal 100 minut a dostal 5 flastrů, takže každou 20. minutu. Schopně na druhém a třetím místě s 25-minutovou časem na góla Majerová a Fara Požetis. Nejlepším gólmanem turnaje s jedním gólem s odchytalými 75 minutama byl Aleš Kutohorský z domácí Požetic. Nebyla to ženská, ty vole. Ještě mám 7 minut, jak je dělal. Tabulce střelců, branky, počítali se góly dosažený v zápase plus rozhodující branky v penaltovém rozstřelu. Tak bylo 14 hráčů střelilo branku. Z toho nebudu vás odhodovat, že to je jeden gól, dva góly, ale vítězem Karolínem turnaje se stal Hýskovský Fial se 4 brankami. Nehrál, nemenuje se tak, jak jsem jmenuje. Jmenuje se Ribéry. Ribéry. On je starší, ale taky má co... Potříklo. Taky má co, že mu vyhlasil oproti Ribéry. Požitice!